Dneska v neděli, Johanko, ty moje pohádko, když jsem jel lesem za jezerem Starnbernským, dostal jsem se hluboko do toho lesa, na kole jsem jel, jak vidíš, tak jsem přešel přes potok, hlubokým mochovým lesem jsem šel a najednou na konci cesty jední, tam jsem zabočil, jsem uviděl dva koníky, jak stály, tulili se, nebo co pak to tam dělali, každopádně čekali na to, až někdo přijde, protože tady je úplně ticho a nic to tady není, tak jsem říkal, tak já ti je dám, jako toho našeho hačího. No tak. Oni taky to mají rádi, koníci. Jsou rádi, že někdo přijde a pohladí je. Co? Jste rádi, kucí? Jsou taky takový silný. Mají veliký boty, mají takový chlupatý.